toto video je pro hráče nebo hráče nebo hejtra, to nevím, kdo to je. Ale koukal na můj video nedávno a říkal, no, pane, zavazí už to má. Ach jo. Takže to je proto, co říkal, že nebudu DM-ko nebo že ti budu dělat věci nebo takhle. Takže tohle odpověď, jsem GM-ko a nechci se s tím nějak vytahovat, ale prostě ano, tady máš odpověď. Ten hráč se jmenuje Jeryn Komár. Jeryn Komár, tak nějak. Takže počkejte, mu napíšu. Bože. Lamar. Musím nám taková alejka, ať to v klidu napíšit. Takže takže to. To bylo odpověď a takže.